Dobrý večer, vážení přátelé. Vedle mě sedí celý natěšení na vás. Ivan Kratochvíl. A směje se tady, škoda, že nemáme kameru. A těší se na vás. Takže Ivánku, vítej opět u nás ve Svobodném rádiu, ve studiu Beta. Přeji ti dobrý večer a věřím, že si zase dobře pokecáme. Já doufám taky. Krásný dobrý večer všem, kteří nás poslouchají. A samozřejmě i tobě a celému rádiu. Tak v první řadě jsem se dneska dočetl, nebo včera to bylo, nevím, že několik domobranců někde na nějaké demonstraci je stíháno pro nedovolené nošení vojenské uniformy. A byla tam i fotka těch domobranců. Byli tam, teď je to Národní domobrana Marka Obertela. To tam bylo napsané. A mně teda není jasné, proč je stíhají, když tam neměli žádné výložky, žádné označení hodnostní, žádné čísla jednotek a takové věci. Tak proč je stíhají? Za to, že měli nějaký maskáče na sobě? Měli na sobě maskáče. A to je trestný? To se nesmí? Podle zákona našeho, českého, člověk nesmí být oblečen tak, aby byl zaměnitelný s příslušníky ozbrojených sil a ozbrojených složek. To znamená, když někdo nosí na sobě černý tričko s nápisem policie a není policista, tak v podstatě porušuje zákon. Jo. Něco jiného je, že se tohleto neřeší a já jsem viděl spoustu lidí, i malých děcek, jak mají na zádech nápis policie a běhají na pískovišti. Takže ano, tenhle zákon existuje a je pravda, že na té traktorové demonstraci tam domobranci byli, myslím, že tam to byli... To bylo na té traktorové demonstraci. Oni tam byli jako pořadatelská služba, ano. Což je daný podle zákona. A je pravda, že na sebe upozornili, protože i s vlajkou tam vystoupili před tribunu, napochodovali tam a pak tam odpochodovali. Čímž asi někoho naštvali. Děkuju. Takže nevěděli, za co je chytit, tak je chytli za tohleto. Ono s těma maskáčema je to složitější, protože být zaměnitelný s uniformou, a maskáče jsou uniforma, je dneska v podstatě... Kdo si na sebe veme maskáče, tak už v podstatě můžeme říct, že porušuje tenhle ten zákon. To znamená i tohleto maskáčový tričko. V podstatě, když máš tohleto maskáčový tričko, no ale tohleto tvoje maskáčový tričko, myslím, ve výzbroji není, teda ve výstroji není, takže tebe by stíhat nemohli. Ale ono u těch maskáčů je to složitý, protože ty maskáče jsou si dost podobné. No právě já, jo? Když vidím z tu válku v těch videích na té Ukrajině, tak kromě těch šerp, nebo tady těch pásků... Vypadají úplně stejně. Vypadají stejně, no. No, oni taky kolikrát používají i jedna i druhá strana, například ty ochranné vesty, neprůstřelné a tohle to tak od jednoho výrobce, jo, to i k tomu dochází, takže... Tak, ale vrátíme se k tomu, ano, nerozeznáš. Takže to nerozeznáš, jo, jestli je to taková nebo maková armáda, takže je to složitá záležitost. Ano, může se na tom někdo, pokud mu to za to bude stát, tak se na to může točit a bude to z právního hlediska zajímavá záležitost, bitva. Uvidíme, jestli se o tom bude psát. No, já si spíš myslím, že oni... Čet jsem to nemůžu. To může být... Podle mě to není na trestný čin, to je maximálně na přestupek, takže to poženou někam před nějaký vejbor, kde se to prostě bude nějakým způsobem pokutovat. Ivane, ale teďka mi vysvětlí jednu věc. Já jsem byl u toho, jako novinář před lety, protože jsem měl tu čest si popovídat opakovaně, a těšil se na mě pan generál Fajta. On byl teď kousek nás, od nás je vojenské veterány domov důchodců. Ano.
A já jsem tam dělal tenkrát rozhovor právě s panem generálem Fajtlem. No a hodně jsme si rozuměli, takže on mě tam zval, aby se nenudil. Takže já jsem tam hodně často s ním hovořil. A on tenkrát, když byl na Hradě, tak měl taky generálskou modrou uniformu leteckou. Ty máš vycházkovou uniformu, viděl jsem fotky. To si ty vojáci tu uniformu nesmí vzít. Jak to, že si to pan generál Fajtl mohl vzít? Ne, tohle to jsou maskáče. Jo, ano, to je polní uniforma. Ale je to stejně uniforma. Ale je to uniforma. A pak, co se týká slavnostní uniformy, tak vojáci, kteří mají určitý počet odsloužených let, tak při propuštění do zálohy dostanou právo při slavnostních příležitostech, ať už se jedná o státní svátky nebo o osobní významné dny, narozeniny, svatba, jo, tak mohou nosit uniformu slavnostní, protože to při slavnostních událostech. Jo. Takže maskáče nosit nesmějí, slavnostní uniformy ano. Slavnostní uniformy ano, protože se jedná o slavnostní událost a při tý se střílet nebude. Ono totiž to vyplývá z, to není tak jednoduché, ono to vyplývá z mezinárodního práva. Je v mezinárodním právu vojenském je definice kombatanta. Kombatant je člověk, který je v uniformě, může nosit otevřeně zbraň a může ji použít. A pokud je vyhlášená válka a použije ji proti kombatantovi druhé strany, tak je to v pořádku, může dostat vyznamenání a tak dále. Přestože někoho zabil. Ano. Válka je o tom. Válka je válka. A protože zabiješ kombatanta, tak je to v pořádku, protože je to voják. Ty máš právo ho zabít, protože on má právo zabít tebe. Ano. Ale co se týká civilních osob, už ne. Voják nemá právo střílet civily. Jenom kombatanty. To, že po roce 45 ve všech konfliktech, které ve světě bylo víc mrtvých civilů, ano, než kombatantů, je v podstatě, proto se o tom nemluví, to by se mělo vyšetřit a mělo by to projít před soud. Protože obě strany jsou povinny chránit životy civilních osob. Jo? Což by se mělo řešit tím způsobem, že pokud se ví, že tady nějaký prostor je bojiště, tak z toho bojiště se tyto civilní osoby by měly vysídlit. Ano, teď jsem četl, že Ukrajina útočí na Bělgorod a já jsem četl, že probíhá masová evakuace obyvatelstva z Bělgorodu. Ano, protože momentálně oni útočí, no ale ten Bělgorod vůbec, to je zajímavá záležitost, tomu se když tak vrátíme. Vrátíme, ano. Jo? Takže proto ta uniforma vlastně označuje člověka, který může být zabit. Jo? Ale už to řekneme takhle blbě. To vůbec nevyšetřuje, protože vem si, že třeba ve válce v Iráku bylo zabito 1,5 milionu civilistů. Z toho 500 tisíc dětí zhruba. Ano. A řekne se, že jsou to kolaterální ztráty a že to je v pořádku a nic se s tím dělat nebude. To samý Donbas. Za 8 let se tam střídali proti civilním obyvatelům, Rusům, etnickým. Svět mlčel. Bylo jich tam 14 tisíc mrtvých. Jo. A převážně civilů. Protože cíleně bombardovali a útoky raketové byly na civilní objekty. A zase svět mlčel, nic se nedělo. No, protože to je právě zásadní problém mezinárodního práva, je jeho vymahatelnost. Pokud společnost jako taková funguje správně a právo platí obecně, teda pro všechny, nejsou tam výjimky, takže je to zdravá společnost, tak ta zdravá společnost má své prostředky k tomu, aby prosadila to právo. To znamená policii, která má dbát na dodržování práva tak, že to právo platí pro všechny. Mluvím o zdravé společnosti, ano. Nemluvím o naší. Jo? Ano, ano. Takže prostě uděláš přestupek, dostaneš
Gardu. Dostaneš po letech. Jo? Ano. Podle toho, jak je to. A pokud je to zdravá společnost, tak jsou ty tresty motivovány takovým způsobem, aby za kravinu tě nezašlapali do asfaltu, jak se říká, ale aby tě motivovali k dodržování těch pravidel. Aby prostě lidé mohli žít spolu slušně a ne, že jeden ujetej prostě někdo, komu rubne v kouli, tak aby prostě neničil ten život ostatním. Ty jsi mu zmínil na ten Belgorod. Povídej o tom Belgorodu. Co je to zajímavý tam? O ten Belgorod tam se vůbec to tam děje, že tam lítají české rakety na civilní obyvatelstvo. Já si tam vrátím. A na mezinárodním právu ale takováhle věc není. Jo, takhle ještě k tomu. Jo, takže v mezinárodním právu je o to, že my se teda dohodneme a buď oba budeme natolik slušný, že tu dohodu budeme dodržovat, anebo prostě ta dohoda neplatí. Většinou neplatí. Takže většinou neplatí, anebo je ten dotyčný jeden natolik silný, že si může dovolit toho druhého vydírat a pak teda nejsme už u práva, ale u pravidel. Jo? Že tam se nemůžeme bavit o právu, ale že prostě ten silnější postaví nějaká pravidla podle sebe. Jo? To je ten svět postavený na pravidlech. A teď u toho Belgorodu. Ta operace na Ukrajině se striktně dodržuje dodržování mezinárodního práva. Rusko postupuje v souladu se zakládacími dokumenty OSN a proto oni v podstatě útočí jenom nebo bojují na ty linii dotyku ze strany Doněcka a Luganska. Co se týká těch dalších hranic rusko-ukrajinských, tak tam byl až dosud klid. Proč? Protože tyhle ty hranice Ruska jsou uznány i západními zeměmi. I po odtržení Ukrajiny, která byla součástí ruského impéria, tak západní svět, to zná i my, respektují hranice Ruska tak, jak jsou namalované. To znamená, Belgorod je město, které je zhruba 30 kilometrů od hranic s Ukrajinou. Takže něco jiného je konflikt, který je mezi Luganskou a Doněckou republikou, když jsou tam ruský vojska, tam se válčí tvrdě a válčilo a nahoru nic. V okamžiku, kdy Ukrajinci začali útočit na Belgorod, tak došlo z hlediska našeho práva, našeho evropského, našeho západního práva, napadení Ukrajinou Ruska, jeho suverénního území. Jo, protože můžeme se bavit o tom, jestli Luganská a Doněck jsme uznali, neuznali, ale tohle to jsme uznali. A je to 30 kilometrů ve vnitrozemí. Je to 30 kilometrů, ale je to prostě porušení hranice. Tam v prostě už bez jakýchkoliv prostě vytáček diplomatických jednoznačně Ukrajinci napadli Rusko. Jo? Takže tam už nejde o nějakou speciální operaci, tam už jde o v podstatě nevyhlášení zahájení války. Bez diplomatického vyhlášení. Takže pokud se prokáže, protože už je prokázáno, že tam použili české zbraně, vampír, použili tam vampíry, to byly při těch prvních útocích, a teďkon v době, kdy byla volba prezidenta v Rusku, tak z Ukrajiny se pokoušelo vtrhnout na území Ruska směrem na Belgorod, zhruba ze dvou směrů, takzvaná ruská osvobozenecká armáda, která je vyzbrojena našimi brynami. V podstatě většina jejich výzbroje, můžeme říct, je naší provenience. Jako české? Jako české, protože mají naše breny, jsou tam vampíry použity, tyhle ty dvě věci jsou prokázány. A
Oni zaútočili směrem na Bělogorod ze dvou míst. Přes hranici se dostali, válčilo se zhruba tak do půl kilometru od hranic, to překročili, než to byly zachyceny pohraničníma vojskama, pak teda se zapojila normální armáda a tam nejsou dobrovolníci, tam není profesionální armáda, tak jako je dole na té jižní frontě, ale tady jsou normální základňáci, protože tady se válčet nemělo. Nicméně i oni jako tvrdě se postavili těmhletěm útočícím jednotkám a tam byly použity tanky, byly tam použity obrněný vozidla, Bradley, naše vampíry, takže to byl normálně regulární útok, jak na jednom, tak na druhém místě a zhruba půlka z nich tam padla, zbytek byl odražený, ale ještě tam ty boje stále probíhají, jo? Ještě to neskončilo. Pokud se prokáže, že kromě českých zbraní a ruských raketom a českých zbraní a českých raketometů, tam u nich byly i české obsluhy. Byť by jako poradci, tak si uvědomme, že v tom okamžiku, pokud se prokáže, že to jsou vojáci čeští, tak jsme napadli Rusko. Ano. Pokud tam jsou, protože Olaf Scholz to v podstatě proprálil, když tvrdil, že jsou tam obsluhy západních států NATO, těch zbraňových systémů, mluvil třeba o Kanadě a mluvil o dalších zemích, Angličani tam jsou a on právě prohlásil, že němečtí vojáci tam nepůjdou, jo, ani jako obsluhy těch zbraňových systémů. No tak to je klasická ale válka proti Ruské federaci státy NATO. Ano, to už je zahájení klasické války, přestože se o tom zatím diplomaticky mlčí. Podle těch mrtvol, tak kromě zverbovaných lidí s ruským pasem, tak tam byli prokázáni takzvaní dobrovolníci z Rumunska. Takže Rumunsko bude mít problém, protože tam má svoje vojáky. Oni samozřejmě řeknou, že to jsou žoldáci, že jsou tam na vlastní tu a tak dále. Jenomže ono se to dá zjistit. U každého člověka se dneska dá zjistit všechno. Rusko má seznamy lidí, kteří válčí na ukrajinské straně a nejsou to Ukrajinci. Já jsem viděl tabulku, teď abych nekecel, tam 188 českých občanů, z toho 660 jich tam padlo. Podle takzvaných dobrovolníků to byli. Oni to zatím nerozlišují, nicméně pokud někdo se podílel tady na té agresi, tak bychom si měli uvědomit, že Vladimír Putin po té, co byl znovu zvolen za prezidenta, prohlásil, že tohle to je akt teroristické agrese, což je, protože tam žádná vojenská zařízení nejsou. Tam se vyloženě střílí do škol, do nákupních střídisek a toho. Do Bělogorodu, ano. Do toho Bělogorodu, tam jaký kdo by si nechal nějaký vojenský zařízení 30 km do hranic, jo. Takže to je vyloženě teroristická provokačka a dal úkol FSB, protože měl pak jednání jako rozšířené zasedání s FSB, že všichni lidi, kteří se na tomhle tom podíleli a všichni ruští občané, kteří zvedli zbraň proti vlastní zemi, že aby byli považováni za kombatanty, za člověka se zbraní, i když tu zbraň v ruce nebudou. Jo. To znamená, že FSB dostala zelenou na to, aby likvidovala lidi, kteří se na tomhle tom podílela. Protože je považuje za vojáky. Za vojáky se zbraní v ruce. Ne vzdávajícího se, ale bojujícího vojáka. Takže doufám, že ti naši takzvaní dobrovolníci a poradci, že si to uvědomí, nebo si
a honem rychle utečou, dokud je čas. Ty jsi, Ivane, říkal něco o tom, že tam vznikly ty kolaboranti ruští, ruská osvobozenecká armáda, ale to už tady přeci jednou bylo. Bylo, to jsou Vlasovci. Vlasovci? Ano, to jsou v podstatě pohrobci, zráci své země. Ano. Ono, tak jako Vlasov, i oni se většinou rekrutují z těch lidí, kteří padli do zajetí. No? A ono, teď je to ještě složitější v tom, že ať chceme nebo nechceme, Ukrajina je součástí ruského impéria a tam jsou ty vazby rodinné mezi Ruskem a Ukrajinou jsou šíleným způsobem propleteny, takže oni kolikrát ty lidi vydírali v tom, že musí, protože jinak to odnesou jejich rodiny. Jo? Teď si vím, že momentální vrchní velitel, náčelník generálního štábu ukrajinské armády, generál Syrský, je rodák, teď abych nekecal, z Vladimíru nebo odkud. Prostě. Já jsem se dokonce dočet, že neumí ukrajinsky. No neumí, protože je to Rusek, poleno. Jo? Ale tak na to válčení ukrajinštinu nepotřebuje, protože ukrajinština jako umělý jazyk, ona není schopná odborného výkladu. Jo? Jakmile začneš řešit odborné otázky, tak musíš zajet do odborné terminologie a tam prostě tyhle ty jazyky nefungují. Takže oni přecházejí na ruštinu, protože zná každej tam. Tak, nehledě na to, že na té linii dotykule, o tom jsme se bavili, na obou dvou stranách jede ruština, akorát na té jedné straně místo G používají H, jo, a v podstatě jinak je to totéž. Ivane, další věc. Dneska jsem se dočetl, že polský generál, bývalý náčelník generálního štábu Andrejčuk, ano, prohlásil za prvé, že počet obětí na Ukrajině lze počítat v milionech. On neříkal z které strany, ale v milionech. A za to za prvé. Za druhý, on říká, že musí varovat polský národ, že se dostanou do války a že neví, jestli to oddálejí tím, že budou zbrojit, musí sofistikovaněji, rychleji zbrojit modernějšími zbraněmi a všechno. Ale neví, jestli bude to za rok, za dva nebo za pět let, ale je přesvědčen, že dojde válka tak, že bude válčit Polsko s Ruskou federací. A teďka ale on vyjádřil, že by bylo potřeba, aby Polsko vlastnilo jadernou zbraň. No, co to znamená, tohleto zase další války chtivý šílenec? Války chtivý šílenec. Záleží, z jakého úhlu pohledu se na to podíváš. Evropa je tlačena do války s Ruskem. Tohle ten strategické rozhodnutí je rozhodnutí amerických elit, protože oni vědí, že nejsou schopni vést dneska víc jak jeden konflikt velké intenzity a jeden už mají v Gaze a druhý mají tady na Ukrajině a musí se rozhodnout, který. Nehledě na to, že další konflikt je čeká a dlouho to trvat nebude a to je Tajvan. A protože ten hlavní konkurent Spojených států je Čína a Rusko je třeba oslabit, ale Amerika to chce udělat tak, aby se ona v tom pokud možno neangažovala, protože musí své síly soustředit na Čínu. To je za A. Za B je tady obava, že když se stáhne z Evropy a musí se stáhnout z Evropy, aby se mohla soustředit na Čínu, tak pokud Evropa bude dostatečně na výši, ekonomicky, průmyslově, tak je velmi pravděpodobné, že Evropa zpátky začne spolupracovat s Ruskem, což by posílilo Rusko a vytvořilo by to nebezpečnou konkurenci Spojeným státům. Výhledově. No proto tak, museli vybouchnout oba... Proto museli vybouchnout ty trubky, jo? No, no. A proto se nesmí obchodovat s Ruskem a proto já nevím co všechno. A tím se tlače jednak velké podniky, aby z Evropy se přemístili kamkoliv jinam, hlavně do Spojených států. Ano, ano. A tím odsaď odejde vlastně průmysl.
tady pak nezůstane kámen na kameni, životní úroveň bude výrazně dolů, lidé se začnou bouřit, kromě ekonomických bouří v Evropě začnou i bouře náboženské, protože se začnou aktivizovat ty spící islamistické buňky, které jsou po celé Evropě. A to povede v podstatě k likvidaci Evropy jako možného, řekněme, průmyslového zdroje nebo pomocníka pro Rusko. Navíc Amerika potřebuje, aby Rusko bylo pokud možno co nejvíc zaměstnána všude možně okolo, jo? Aby nemohlo pomoct Číně. Protože Čína sice má velkou armádu, buduje armádu, buduje moderní armádu, ale nemá váleční zkušenosti. A Čína nikdy žádnou válku nevyhrála ve známé historii. Takže novodobé historii. Takže oni to Rusko potřebují jako takového toho garanta, toho pabědonostného spojence, toho, který jim přinese vítězství. A tím pádem Amerika udělá všechno pro to, aby Evropa vstoupila do války s Ruskem. Americe je úplně jedno, jestli se bude válčit v Evropě jako na našich územích, v Polsku, u nás, na Slovensku, v Maďarsku, nebo třeba i v té Francii. Ale hlavně tady je třeba, aby jsme my pochcípali, omlouvám se za ta slova, protože my jsme kulturně a geneticky nejblíž Rusům, takže tam ta spolupráce, jako navázání té spolupráce by bylo nejrychlejší. A samozřejmě je potřeba co nejvíc zničit Ukrajinu jako takovou. Koukněte se, že za ty 2 roky, co je speciální vojenská operace na Ukrajině, tak jak jsme se bavili o těch konfliktech od roku 45, tak tohle to je jediný konflikt, ve kterém to neplatí. Je tam víc padlých vojáků než civilů. Za prvé a za druhý je zničené infrastruktury než ve všech ostatních konfliktech, do kterých byli zapojeni Američani. Jo, ale to je právě tím, že Rusové opravdu jdou po vojenských cílech, anebo cílech, které jsou nezbytné pro chod fungování armády jako takový. Ivane, další takovej jsem četl, že já jsem si vždycky myslel, že samozřejmě za Nikity Chruščova se záměrně potlačovalo námořnictvo, protože on razil heslo, že je lepší mít raketové zbraně než nějaký pitomý lodě, které jsou potopitelné velmi rychle. Takže oni budovali vojenské námořnictvo po Chruščovi velmi intenzivně. A já jsem se domníval, že jejich černomorská flotila, podobně jako to bylo v historii, je velmi silná. A já jsem se teďka v poslední době dočetl, že Ukrajinci jsou tak skvělí námořníci, že jim tu jejich černomorskou flotilu v podstatě ničili a zničejí. A ničejí, a že už tam Rusové nemají skoro nic. To jsou tak slabí tam na tom moři. Začnu od konce. Ještě před volbama odvolal vrchního velitele námořnictva a Putin a postavil tam velitele severní flotily, aby velel celému námořnictvu. Tedy baltské. Severní flotily. To je ta úplně nahoře. A důvod je právě situace na Černém moři. Je zajímavé, že neodvolal velitele černomořské flotily. Takže ta schnilá hlava byla to. Co se týká černomorské flotily, tam je totiž ten průser, že to není válka, ale je to speciální vojenská operace. A Černé moře není až tak velký, aby ty lodi mohly využívat své mobility a prostě se někde objevit a pak zase schovat a zmizet. A veškeré ty útoky, které byly na ty velké hladinové lodi, k
ke kterým došlo, tak všechny byly řízeny z elektronických prostředků NATO. Jo? Vždycky tam lítal minimálně 2-3 dny dopředu AVAX. No, kdyby AVAX, ale ty bezpilotní prostředky, ty, jo, ty průzkumní, které on tam vydrží x hodin, které vždycky mapovali rozložení jak těch hladinových lodí, tak i pobřežních radarů a pobřežních baterií. A první byl křižník Moskva, který byl sejmutý britskými střelami, a poslední loď, která šla ke dnu, tak ta byla poslána ke dnu bezpilotníma dronama, které to jsou v podstatě 2 metry dlouhé lodičky, které jsou velmi nízké, takže se těžko zachytávají. A tyhle ty drony byly přímo řízeny z těchto elektronických prostředků NATO. Takže to nepotopila ukrajinská armáda, ale to potopilo britské námořnictvo. Lze tedy očekávat, já se divím jedné věci. Ze všeho toho, co jsi tady říkal, tak vyplývá, že pravdu má třeba Sergej Lavrov, který prohlásil ministr zahraničí, že se fakticky nejedná o konflikt s Ukrajinou, ale o konflikt s 50 státy západními, ano, který se na té válce podílejí. Já se obdivuji, zaplať pánbůh, že takové je, rozvaze Putina, protože normální člověk, vys Jaroslav Hašek a jeho Švejk, tam byli jste mistrejdu, tady to, máte přezdržku. Přesně tak. A ono se to neděje. Ono se to neděje, protože on si uvědomuje, že v případě, že by došlo k jaderné válce, tak na tom prohrají všichni, takže se snaží to uhrát tak, aby k jaderné válce nedošlo. K nějakým velkým vojenským zákrokům vůči Evropě se zatím neodhodlali z jednoho jednoduchého důvodu, protože Evropa je 350 milionů obyvatel, Rusko má 150 milionů obyvatel, takže ta čísla jsou jednoznačně v neprospěch Ruska. A i když Rusko šlo nahoru ekonomicky, svůj zbrojní průmysl rozjelo nevídaným tempem, tak samozřejmě ani tam není úplně všechno hotovo. A v Rusku je velmi silná pátá kolona, protože je třeba si uvědomit, že ti, kteří jsou dneska na rozhodujících místech v administrativě, a to není administrativa česká, že tohle ta administrativa je výrazně větší, protože jich je jaký výrazně víc a mají výrazně větší území. A tyhle lidi tam byly dosazeny v 90. letech, to znamená v době, kdy na každém postu člověk byl odsouhlasován americkým velvyslanectvím. V té době dokonce i co chodili lidi do služeb jako vojáci strategických sil, tak i složení vojáků ve službě ve strategických silách odsouhlasovali američtí poradci. Jo? Takže to jsou všechno lidi, kteří jsou prověřený Pentagonem a jsou nějakým způsobem navázání na Západ, který momentálně s Ruskem bojuje. Takže on musí v první řadě si vyčistit taky vnitřní problémy. On udělal ten program v podstatě, jak bych to řekl, výtahu kariérních výtahů pro lidi, kteří absolvovali
buď sloužili si rok v té válce, v té speciální vojenské operaci, jedno jestli tam byli jako dobrovolníci nebo jako jakýmkoliv způsobem. A tyhle ti lidé mají přednost, ať už půjdou do škol, do kurzů a do výběrových řízení. A nejenom ve státní správě, ale i v podnicích, co jsou se státní účastí. Jo? Takže díky těmhletěm kádrovým výtahům tam dosazuje lidi, u kterých je jasný, že Rusko je pro ně prioritou, že to nejsou lidi typu, já nevím, Chodorkovskýho a podobně, kterým jde o to, co nejvíc si nakrást a pak utíct. Jo? Naopak to jsou lidé, kteří prostě vědí, co je to vlast a jsou pro tu vlast ochotní nasazit i svůj život, protože oni tam ten rok byli na té linii dotyku. Oni ten rok válčili. Takže pokud někdo z těch rodinných klanů, kteří si mysleli, že svoji funkci předá svému synovi, tak ji může předat, ale synáček neří, musí narukovat. A to se jim nelíbí. A to se jim nelíbí, protože ta zlatá mládež si myslí o sobě, že jsou něco víc. Jo? Ale teďka byly volby prezidenta v Ruské federaci. Samozřejmě všude na západě se křičelo, že to je zmanipulované. Já jsem to považoval za hrozně směšné, když si vzpomenu, jakým způsobem dopadly volby prezidenta v Spojených státech. Ale Putin získal 87%. To znamená, že ta pátá kolona zase až tak silná není. Ale ona je, říkám, ona je na těch rozhodujících postech, v těch strukturách, v těch řídících. Jak to, že ti lidé v tom Rusku mu dávali tolik důvěry, když můžou čekat, že bude další kolo mobilizace, že budou přijít o svý syny a manžele? A dokonce jsem viděl video z Ruska, kde tam říkal jeden pán, že teda samozřejmě on je volil Putina, faní Putinovi, ale vyčítá mu, že není mnohem víc razantní. No, teď budu možná mluvit pro někoho z cesty. Rusko nepochopíš. Rusko můžeš buď milovat, nebo nenávidět. A ti lidé, kteří tam jsou, kteří se tam narozdili, tak ve valné většině ho milují. A to Rusko milovali i jejich předci. Ale dlouho dozadu, ano. A dlouho dozadu. A Rusko, dějiny Ruska jsou dějiny válek. Dějiny válek, kdy v podstatě Rusko bylo skoro na kolenou a právě díky tomu, že se ty lidi dokázali semknout kolem vůdce, který měl tu sílu to Rusko vrátit zpátky, tak ho zpátky vrátili. Ať už to byl Alexandr Nevský, ať už to byl Stalin. Ale kdybym si úplně ze začátku kníže Vladimír svatý, byl pozraně svatý, když tam byli těmi Mongoli a těmi Azioty, byli málem na kolenou a kníže Vladimír je vytáh a oni za ním šli a vyhráli to. Ano. Ale to je známá Kulikovo pole přeci. Ano, ale ty si vytáhl ještě starší záležitost, než no. Jsem říkal já, ale no, ano, těch věcí je tam víc. Tam byli Poláci, tam byli Švédové, jo, tam byli Francouzi, Napoleon, že jo? No, tam byli Němci. A vždycky díky tomu, že to Rusko se dokázalo semknout kolem toho vůdce, tak to skončilo tak, že ten konflikt s Francouzem skončil v Paříži. Mně se líbil právě tomhle při ten výrok Kutuzova, když se rozhodl, že nechá radši spálit Moskvu, než aby si nechal zničit armádu, protože bitva u Borodina sežrala třetinu ruské armády a třetinu francouzské armády. No. Francouz tvrdil, že vyhrál on, protože Rusko se sáhlo z té bitvy, ale v podstatě to bylo nerozhodně.
A on ten, který prohlásil, a mně se to strašně líbí, že říkal caru Alexandru, já je donutím, že budou žrát vlastní koně a ruští kozáci napojí své koně v Séně. A on už se toho nedožil, teda až když napájili ty koně, ano, v Séně. Ale toho, ale... že žrali ty svý koně, že neměli jídlo, toho se dožil ještě. Potom umřel v Katovicích na zápal plic. Když si vemeš, tak celá slavná Grande Armée, kde Francouzů byla jenom třetina, zbytek byli Němci, ano, Rakušané, ano, a nevím, kdo všechno. Sezbíraný z celé Evropy. Tak jako v podstatě německá armáda za Hitlerova. Ano. Ta byla taky sezbíraná z celé Evropy. Ano. Tak tam bylo přes 600 tisíc vojáků. 750 tisíc vojáků s trénem. I s trénem 754 tisíc lidí. Já když jsem o tom psal, tak si to pamatuju. No. To znamená 3/4 milionová armáda, že ten trén je potřeba. Ale ono to bylo, do toho byly započítány třeba i markitánky a prostitutky, jo, protože oni si sebou vezli bordely. No taky, oni se ty vojáky starali, že jo? Ano. Po všech stránkách. Ano, po všech stránkách. Bylo jich 754 tisíc. Vrátilo se jich do Paříže necelých 20 tisíc. 10 tisíc bojeschopných vojáků se uvádí. Ano, a ještě, ano, 10 tisíc bojeschopných, ale přežilo to necelých asi 18 tisíc vojáků. No to byl vejprask jako hrom. No. Macron chce znova vejprask. Tak, další otázka, teď si mi zaskočil, já jsem se chtěl zeptat. Macron prohlásil, že bude chtít poslat do pozemní akce francouzské vojáky do Oděsy. Proč zrovna do Oděsy? No. Vím, že jsou tam ruští partizáni v Oděse, kteří tam bojují proti ukrajinským armádě. Ale proč zrovna Macron do té Oděsy? Mají tam nějaký zájmy ty Francouzi? Podle rozložení vojsk, které jsou v NATO, tak naťácký kontingent v Rumunsku, který je, tam je základna NATO, tak ta je francouzská. Ta není americká, to je francouzská. A vedle Oděsy je přeci taky ten válečný přístav naťácký. No, to je ten rumunský. Ne, jak se to jmenuje tam u Oděsy, ten, co tam budovali Američani. Já nevím, jak se to tam jmenuje. Pečorka, nebo... Teďka mi to vypadlo z hlavy, ale vím, že tam oni... Ta základna, která tam měla být, tak ta byla vejš na Ukrajině. Ta byla mezi... Já vím, co máš na mysle, mě to jako nenapadnete, mezi Oděsou a Chersonem. Nahoře. Ano, mezi Oděsou a Chersonem, ale jak se odpad se to jmenovalo, teďka mi to vypadlo. Oni nám to lidi řeknou. No. Tak zpátky k Francouzům. Takže to je francouzská jako kontingent, ale to je francouzská zóna zodpovědnosti, což je hned vedle. Takže to mají blízko, to je jedna věc. Druhá věc je, že když si vemeš z Američané s tím nechtějí nic mít, si uvědomuje, takže z evropských států, které se hodlají nějak aktivně zapojovat do tohoto dobrodružství, tak pořádné námořnictvo má akorát Francie. A Oděsa je strategický námořní přístav na Černém moři. Je otázka, jestli je tam samozřejmě, jestli bude někdo ještě brát v úvahu dohodu v Mundro, jestli je tam vůbec někdo pustí, jako co se týká námořních sil. Nicméně z toho Rumunska to mají kousek. Mají to v podstatě, je to tady, řekněme, ta jejich oblast zájmu, takže jako ten kandidát nejde. Nemusí jezdit okolo Turecky, nemusí jezdit okolo Gibraltaru do Středozemního moře a do toho potom postupem do toho Černého moře. No, protože oni mají, Marseille je na Středním moři, že? Na Středozemním moři. Takže z toho technického hlediska jsou nejvhodnější kandidát pro tenhle ten směr, aby ho drželi. A co se týká ty francouzské aktivity, ono je to... O pozemních vojskách.
No ty jsou v Rumunsku. A Rumunsko máš vedle Oděsy. Já vím, no. No, takže to mají nejbliž. Oni to tam... S kým tam chce bojovat v té Oděse, když tam do toho vládají Ukrajinci? Ale on to chce obsadit, to území. Tady se bavíme o obsazení území. Protože oficiální logika NATO je taková, že se obsadí hranice s Běloruskem a tahle ta v podstatě hranice, vojsky NATO, a tím se uvolní v ruce ukrajinským vojákům, které na tom území jsou, a pošlou se do Masomlenku na hranici. To je oficiální vyjádření. Co by asi udělal, kdyby se to opravdu realizovalo? Co by asi udělal Putin? Jak by reagoval? Je to prioritní cíl pro ruskou armádu. V okamžiku, kdy se tato armáda, jakákoliv jiná armáda, ukáže na území Ukrajiny, Rusko jednoznačně prohlásilo, že je prioritním cílem pro jeho vojáky. Tak jako naťácké tanky, ať jsou to Challengery nebo Abramsy, jsou prioritním cílem pro ruské vojáky, tak i tyto kontingenty budou prioritním cílem. Říkal to nahlas, hned po svém zvolení, aby si to včas evropští... Macronek. Uvědom. No, já se Macronovi nedivím, jako, protože v podstatě celá ekonomika Francie ještě dneska stojí na koloniálním vykořisťování Afriky. A tam jde... A dobrý, bohužel ta francouzská, ta frankofonní Afrika, ta neokoloniální, jo, tak ta se mu začíná hroutit. Ať už se bude bavit o Nigeru nebo o těch dalších, toho středního pásu Středoafrické republiky a dalších, tam odsaď jsou Francouzi vytlačováni. No, hlavně Mali. Tam on dostává zadarmo v podstatě uran do svých jaderných elektráren. No, v Nigeru taky. V Nigeru taky a v obou dva státy je vyhraný. No, takže oni dělají to opatření, že momentálně, co já vím, na jižní hranici Čadu v té poušti se shromažďují francouzská vojska, aby navedli pořádek zpátky v Nigeru a v těchto státech, protože zatím se o to pokoušeli pomocí těch islamistických bojůvek, které tam terorizovalo místní obyvatelstvo, a po příchodu kuchařů Prigožina, tak tyhle ty bojůvky rychle opustily území těch států, takže najednou je tam klid. Takže se ptejme, kdo s nima vlastně bojoval, když tam NATO bojovalo s těmhle těma bojůvkama x let, že jo? A oni najednou odejdou, když odejde NATO, takže je to nějaké divné. Takže Prigožinovi kuchaři tam udělali pořádek, nicméně teď hrozí to, že se tam dojde k otevřenému konfliktu, protože pro ekonomiku Francie je to obrovská rána. Ano, je. A Francie by v tom okamžiku, i když celá Evropa jako en bloc padá, tak by Francie padla ještě víc. Jo? A Francie v podstatě furt s Německým soutěží o tom, kdo bude šéfovat v Evropě. Takže tímhletím oni se snaží vrátit se zpátky na ten piedestál, aby oni byli ten správný vůdce v Evropě. Takže jemu opravdu nezbývá nic jiného, než tlačit do té války, a potřebuje tu válku, aby jsme ji ale válčili my, protože když on začne válčit v Africe, jednak s místníma armádama a s podporou kuchařů, tak musí 10% své armády držet na svém území z policejního hlediska, protože má tam takový bordel, že 10% své armády tam potřebuje pro udržení jakéhos takého pořádku. Policie není schopna to tam zvládnout, a od té doby, co vzali do policie ty muslimy a černochy a tohle, tak policie v podstatě nefunkční. Jihlení jdou na ruku totiž tyhle ty. No samozřejmě, jo, takže... Co je to za idioty? No jo, ale vím si, že u nás se připravuje něco podobného. Já vím. To je prostě šílený. To je šílený. To je další rána do fungování státu jako takového, obecně vůbec.
To je snaha o zničení tohoto ano. státu. Ano. My už jsme zničeni, už nám nic nepatří. Ale oni nás chtějí zadupat do země tím, že nám budou muzerovat lidi, kteří tady nikdy nežili. Ano. A kteří se budou mstít za to, že my jsme jiná rasa než oni. Ano. A že máme jiné náboženství, že máme jiné tradice. Ano. A ten rasismus obrácený, otočený, to znamená ne bělochů vůči černochům, ale černochů vůči bělochům, je 10x horší, než byl tam ten. Ano. Naprosto pravda. Takže on to má asi takhle nalajnováno, jo? No a Američanům to vyhovuje, protože to, oni se budou moct stáhnout odsud, sice tady harašej se zbraněma, ale nicméně strategicky oni odsaď půjdou pryč. Teďka jich mají spoustu v Pobaltí. Nacpali spoustu... Do Polsku. Ano, to mají, protože tam se nacvičuje v podstatě, učej se naťácký vrchní velitelé, takhle to řeknu, ty vyšší štáby se učí, jakým způsobem vést válku ve východní Evropě, s tím, že zázemí bude v západní Evropě. A co tady bude, to tady bude. A tak jako odešli náhle z Afghánistánu, tak náhle odejdou i odsaď. Ale já si myslím, že odsaď si vezmou i nějakou tu techniku, že to tady všechno nenechají, tak jako to nechali v Afghánistánu. No, v Afghánistánu nechali všechno. Tam nechali úplně všechno, ale já si myslím, že odsaď něco stáhnou. Jo? No zatím jsem viděl videa, co mi posílají naši posluchači, jak ta těžká technika jede směrem na východ, ale neviděl jsem ani jednou, že by mi poslali, že jede zpátky. Ne, protože tu techniku, jako těžko převážíš techniku, to trvá dlouho, a je to po pár kusech, lidi převezeš potom letadlem. Jo? To, než převezeš techniku, tak to je spoustu vlaků, to jsou dny, ale do letadla nacpeš 200 vojáků a jsou tam během 3 hodin. Jo? A oni si pak převezmou techniku, odkonzervujou, dvakrát se s tím projedou a můžou jít frajeřit na frontu. No. A co se týká životnosti západní techniky, díky dronům, které vlastně změnily způsob válčení, tak není to jenom dronová válka, zase zpětně si musíme uvědomit, že všechno to, co se děje, vede k tomu, aby bota vojáka byla na nějakém území. Pokud je na nějakém území bota mého vojáka, to území je moje. Tahle ta logika, ta funguje v podstatě od nepaměti. Od nepaměti. A na ruské straně už je spousta prostředků REP, které umožní, že prostě nad daným úsekem žádný dron nebude lítat, protože prostě nebude moc být řízený, protože to absolutně zaruší. Oni ty drony tím, že jsou malí, tak se špatně vyhledávají radarama. A na druhou stranu mají tolik dronů, Rusové, že jsou schopní dronama zlikvidovat právě ty místa, kde jsou tyhle operátoři těch dronů, toto jsou prioritní cíle, které se vyhledávají, protože kde není operátor, není dron. Ano. Navíc ruská těžká technika, jako tanky a obrněné transportéry, už dneska jsou vyráběny s protidronovou ochranou. A podle zatím známých výsledků, tak v podstatě, co se týká tankového souboje, tak ruský tank napadnou dronem, i když to tam bouchne, tak ten tank to většinou přežije. A ten americký ne. Protože konstrukční logika ruská byla to, že všechno musí být pod pancířem, to znamená, oni mají ty svoje náboje tam, kde je posádka. Což je průser v tom okamžiku, když dojde k propálení, ano. Tak to tam bouchne a všichni v tom okamžiku zařvou. Americká logika je v tom, že posádka se chrání, takže ty náboje jsou mimo posádku, v úseku, který není ale tak pancéřován. A ten dron se teda navádí na tento úsek a většinou to končí tím, že to vybouchne, následný požár a výbuch zlikviduje tank jako takovej, takže většinou to usmaží velitele tanku, který je nejblíž a řidič z toho vyskočí,
a ten nabíječ radista, tak jakdy. Někdy to stihnou jako všichni tři tam odsaď vyběhnout. Nicméně tyhle ty tanky pak jsou dobíjeny dronama tím, že protože oni tím, že ten tank hoří, tak vyskočí, nechají otevřený průlezy a do těch průlezů pak se hodí granáty a tím pádem ten tank jde dopryč. Jo. Ivane, zase to utíká. Jsme dlouhý. Poslední otázka. Já jsem se dočetl, že si stěžovali nějací, a teďka nevím, nějaký severský stát, že si tam poslali na tu linii s hranicema Ruské federace nějaké letadlo a to letadlo se muselo vrátit se strašnými problémy, protože to přestalo fungovat. Myslíš si, že to byl, a oni tam psali o tom, že to byl nějaký ten elektronický útok na to letadlo, aby jim nefungovala navigace a tak dále. Hele, kolem Kaliningradu bylo to kolem Kaliningradu? Je obrovský, tak jak jsem říkal, ty průzkumní prostředky, jo? Ať už ty pilotovaný nebo ty nepilotovaný, tak jak lítají přes Černé moře, tak lítají kolem Kaliningradu. U Kaliningradu jsou, tam je to pro Rusy ještě horší, protože tam můžou lítat vlastně těsně. Ze tří stran. Jo, takže tam vidějí všude, takže oni tam furt lítají a Rusové samozřejmě se brání tím, že tam mají zapnutý rušičky a rušejí navigaci GPS. Takže když se někdo přiblíží hodně blízko, no tak má smůlu, protože mu přestane pracovat GPS navigace a musí přijít na ruční řízení. Jo? A při té hustotě letového provozu a při tom, jak jsou, teď to řeknu možná špatně, páni piloti rozmazlený, že lítají všechno na automat, tak jsou najednou v šoku, že by to měli vzít do vlastních rukou a nedej bože ještě se řídit podle kompasu a radio na majáku, to už jako vůbec ne. Jo? Takže ano, Rusové prostě ten prostor kolem Kaliningradu si hlídají. Poslední otázka, krátká odpověď. Polská strana tvrdí, že Rusko není schopno ubránit vystrčený Kaliningrad, že Kaliningrad bude polský. Je Rusko nebo není Rusko schopno ubránit Kaliningrad, protože Putin řekl, že Kaliningrad a Krym bude vždycky ruský. On bude ruský, ale pokud vojensky tam NATO vtrhne, tak na tom malém území můžeš vytvořit pevnost, jakou chceš, každá pevnost se dá dobít. Ano. Jo? A když se nedá dobít přímo, tak se nechá vyhledovět. Ano. Takže i Kaliningrad je pevnost, která se dá vyhledovět, dá se dobít. Nicméně je třeba Polákům připomenout, že Brestská pevnost se bránila 3 měsíce. 3 měsíce, ano. Ano. A nakonec tam našli, když to dobili Němci, tak tam našli úlputně se bránících asi 6 vojáků posledních zbylých. Si to pamatuju z toho, těch materiálů nějakých. A to je, zase se vracíme k tomu, Rusko nemůžeš pochopit, Rusko by bylo milovat nebo nenávidět, protože ty opravdu echt Rusové, ty se nikdy nevzdanou. Tak vážení posluchači, povídání s Ivanem je vždycky velmi zajímavé. Máme 20. hodinu, tak si dáme přestávku. Vy můžete psát samozřejmě SMSky, já už vidím, že tady píšete připomínky, dotazy na telefon 731 727 756. No a Ivan se vám bude věnovat hned po přestávce ve 8:45. Takže my si teďka pustíme nějakou muziku ve 8:45 opět naslyšeno. Výborně. Máme po přestávce. A já ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, ahoj. Ahoj, ještě jednou dobrý večer. A jdeme rovnou na otázky. Ano. Tady píše Aymut, podepsán Lubomír. Zdravím, náhradní domobrana, národní domobrana, měla na maskáčích jasně napsáno velkými písmeny národní domobrana plus jméno, a potom ještě znak národní domobrany. Člověk, který umí číst, je určitě nesplete s českou armádou, píše Lubomír Aymut. Ale tady se nejedná o to, co tam je napsané, ale o ten zákon, že jo? Tady jde o ten zákon, jak se ho kdo bude vykládat.
Jo? Každopádně jsou to maskáče, které jsou používány ve výstroji, takže říkám, bude to zajímavý z právního hlediska, i když zase co se týká já nevím, co říká, závažnosti činu, tak jako já to vidím maximálně na nějakou pokutu, jako, takže je to prkotina. Je to prkotina, takže oni si myslím, že spíš z toho budou dělat mediální vofuky. A... Jasně. Ale dneska nevíme, jako co, jako pan Rakušan je schopný všeho. Všeho, přesně tak. Oni z toho můžou udělat monster proces, protože oni se bojí, Ivane, každého organizované skupiny, která by byla schopna se bránit něčemu. Ne, která by byla vůbec schopna nějakým způsobem fungovat. A nebo fungovat, ano. Jo? Takže to je to opravdu... Nejsme tady v právním státě, co si budeme povídat. No, nejsme, no, tak nám to může někdo vykládat. No, přesně tak. jdeme dál. Dobrý večer do studia. Díky za informace o uniformách. Nemyslíte si, pánové, že má stát chránit své občany a tím spíš, pokud nás veřejně připravují na válku? Křičí na všechny strany válka, ale jak bychom se měli my občané zachovat v různých případech a situacích, to neslyším vůbec. Není to trestný čin? V okamžiku, kdy začnou znít sirény, se lidi ušlapou. Spousta z nich vůbec nechápe, co se děje. Pěkný zbytek večera do příštích dnů, zdar a sílu, PS. Veliteli, piš si příští týden pořad na světě kolem nás. Katarina. Ano. Káčo, prosím tě, pošli mi to, protože já jsem sklerotik, než dojdu domů, tak to zapomenu. Tak, a co se týká, ježiš, to bylo dlouhý, že tam ti občani nevědí, co se jo, že nevědí. No, že kdyby byly sirény, takže se lidi ušlapou. Oni ty sirény nebudou. Za prvé, my tady na venkově jsme zvyklí na to, že kromě první středy vždycky v měsíci jsou zkoušky sirén, ale tady se sirénami běžně svolávají dobrovolní hasiči, když je požár. Ano. Takže když u nás začne tady na venkově, na vesnici, že jsme na malé vesnici, houkat siréna, tak já vím, že skvělí braškovský hasiči jedou k ohni. Jo. Takže kdyby byla válka, začne si houkat sirény, tak já si myslím, že hoří. A to je v pořádku, ono hořit bude. Já vím. Ne, jako lidi tady opravdu nikoho nezajímají. Tady jsme ze strategického hlediska jsme to probrali a co se týká dopadu na normální obyvatelstvo, to prostě to jsou ty takzvané kolaterální ztráty a proč by je měli řešit, by to znamenalo peníze, které oni si můžou ulejt, by museli investovat do lidí. A proč? Já jsem o tom hovořil včera s zastupitelem pražským magistrátu, ano. Milanem Urbanem a Štyrkou na kandidáce do evropských voleb, že hovořil jsem o tom včera, že já jsem sám na vlastní kůži zažil, že jsem 18 let dělal zprávu velké komerční budovy, že když se to když jsem to přebíral pro ty majitele, tak tam byl velký protiatomový kryt, včetně vybavení v 90. letech. 90. let. Pro 2000 lidí tam byly normálně lavice, normálně krabice a bylo tam i seznam toho všeho je a bylo tam pro 2000 lidí. Když jsem se obrátil na ten příslušný městský úřad, tak mi řekl, jestli si myslíte, co chcete, my na to nereflektujeme. Takže se místo toho udělalo, samozřejmě se to zrušilo všechno, vyházelo se to. Udělalo se z toho skladiště. Jo, takže... jo, samozřejmě normální komerční projekt. No, tohle to je věc, která by měla stát zajímat v první řadě, ale tady ten stát to nezajímá. Od začátku. Plynové masky. Ale samozřejmě. Ale to je všechno, to byly pozůstatky minulého režimu. No, tohle ten režim, ten to nezajímá. Říkám, to bylo začátkem 90. let, kdy se to prolínalo. No. Takže lidi, oni Kateřino, vůbec nepřipravujou lidi na to. Já, když jsem byl malej kluk, Ivane, ve škole, si nebyl na světě. Tak nás učili, my jsme měli civilní obranu. My taky. A nás učili, jak se chovat,
kdyby se k něčemu takovému došlo, dneška se to neučí. My jsme se, já si pamatuju, že jsme chodili do tělocvičny a v tělocvičně nám ukazovali, jak vypadá maska, a dokonce jsme si tu masky zkoušeli nasazovat. My jsme se dokonce museli oblíkat zkušeně do atombordelu. No dobře, no tak se vyhrál. Ne, ale opravdu. Ne, dítě? Já jsem chodil krátce po válce do školy, že jo, takže to byla jiná situace. To začala v podstatě, když já začal chodit do školy, tak probíhala korejská válka. No, takže to bylo ostrý. No. No. Takže jdeme dál. Podíváme se na další. Jinak zdravíme Kačku Benke. Aspoň teda já a Ivana. No, samozřejmě, taky... samozřejmě, ježiš, to bych se... To... Nejenom Kačku, ale i Káče. Tak. I Káče, dobře. Dobrý večer, vážení. Jak se ty občas, jak se tak, asi občas koukám na ten, na technický Krieger, kde ukazují postup fronty ze satelitu a ze zdrojů Ukrajiny a Ruska, co před několika dny neslyším. Tady bojují Francouzi, Čechy. Francouzi do Čechy, to je napsáno, nevím. Francouzi, Němci, Češi, jako samozřejmě... Češi jako... obsluhují jejich zbraně Vampír. No to ty vampíry jsou naše straně. Ale... Ano, ale jim byly předány. Nevím, jestli prodány, no, ale byly jim předány. Rusové o nich vědí, hodili bomby. Ztráty jsou veliké. Moje překvapení bylo, když jsem se dozvěděla na Bureš TV asi za dva dny, že přiletěli nějací zranění z bouračky. Doufám, že lidé, kterým dělá dobře zabíjet, i za peníze budou potrestaní jedno, jak píše paní Milena. No, paní Milena si poslouchala můj pořad u Petra, protože tam jsme to probírali, právě jsem tam zdůrazňoval to, že je tady nebezpečí, že to bude klasifikováno i třeba zpětně, jako že jsme v podstatě napadli Rusko. To jsme tady hovořili no, taky. No. Ano, jsme takom brali taky. Ale o tom, jak píše paní Milena, mě taky zarazilo, jak jsem přivezl ruský vojáky, kteří by měli, nebo naše vojáky. Bouračku. Oficiálně jsou to soukromé osoby, které jsou tam vlastně z vlastní vůle a letí pro ně vojenský speciál a ženově rovnou do nemocnice. A do vojenské nemocnice. Do vojenské nemocnice a Pavel se hodlá je vyznamenat. Ano, civilisty. Teď si vem, že ty budeš mít bouračku tamhle v Chorvatsku, poletí pro tebe vojenský speciál a bude stát prezident v pozoru, aby tě mohl vyznamenat. No právě. Tak o čem se to tady bavíme? Jako, jo? Tady je úplně vidět ta směšnost. Už to nepokrytě, to prostě dávají najevo, ale tohle to všechno se jednou podtrhne a sečte. To je třeba si uvědomit tohleto. Jo? A pokud se my, normální lidi, nebudeme ozývat, že to není naše vůle, že z nás dělají blbce, tak v tom pojedeme s nima. No a teď jsme u toho problému. Na Slovensku vyjádřilo podporu Putinovi přes 60% lidí. V Česku asi 30%. Česko je braný jako jeden z hlavních nepřátelských států vůči Ruské federaci. Hned po Spojených státech. Ale Ivane, já tady nechci mít ruské vojáky, já tady nechci mít Američany, jakože je tady budeme mít teďka. Ne, my tady máme. A už je tady máme. A doprčit se práce, já nejsem nepřítel ruského lidu, já nejsem nepřítel Ukrajinců, mě je jich líto těch Ukrajinců, co tam zakoušej. Tak proč z nás dělají cíle? Protože je to pro někoho ekonomicky výhodné a politicky výhodné. A politicky. Mám z toho strach. Oprávněně. Tak tady píše, že Rusové o nich věděli, že tam hodili na ty osluhy bomby nějaké. No samozřejmě, když s tím stříleli do Bělgorodu, tak Ježíši Kriste, to je... Ještě se zeptám k tomu, do toho napsala paní Milena. Ty si tady říkáš, že o nich vědí, o těch všech těch. Jakým způsobem se můžou dovědět, že zrovna tady bojují Češi, nebo tamhle bojují Francouzi, nebo tamhle Kanaďani? Je tam údajně před 15 000 polských vojáků. Ano.
dobrovolníků se označují. No samozřejmě. Víš, ale mají distinkce. Máme internet. A lidi na internet vykecají i to, co nevědí. V podstatě jsem ochoten věřit, že 99,99% těch vojáků, těch dobrovolníků, co jsou tam, tak mají Facebook. Na Facebook si dávají fotečky. Sem tam a tam vyfotí se před nadpisem Avdějevka. Vyfotí se před cedulí takovým, vyfotí se před nějakým památníkem. A Rusové nebydlejí v zemljankách. To oni si to vždycky si myslejí. Já si vždycky směju, když říkám zajímavou informaci. Američané pro Evropu vydávají příkazy k stále větším a větším sankcím proti Rusku. Američanů samotných se sankce netýkají. Ano. Oni si můžou s nima obchodovat. Ale amerických firem. Ani amerických firem, přesně tak. Nikdy nevypověděli Rusku smlouvy na raketové motory. No samozřejmě, protože by neměli s čím lítat. A když přijdeš do Košic, tak zjistíš, že východoslovenské železárny, které jsou v majetku americké firmy, jedou dál a cpe se do nich ruský suroviny. A mají nízké ceny elektřiny. A když se Čaputová ptala, jak jestli si nemají strach o snižování výroby, tak ten generální ředitel řekl, ne, my jsme americká firma. Přesně to, tak. To bylo našou mainstreamu, prosím si čet. No. Máš pravdu. No, je to hrozný. Jdeme dál. Poslouchala jsem jiné alternativní rádio. No. A tam gratulovali Vetchýmu a jiným bláznům, kteří posílají drony na Ukrajinu. Každý si na dron napíše své jméno a proto jim gratulovali, až je Rusové najdou. Hezký večer, Silvie. Jo, ani se nedivím. No a teďka mi řekni, teď se nebudem bavit o tom, ale jenom by mě zajímal tvůj názor na tohle. Mě nadávají a nám podobným i chcimírové. Já to, tu nadávku, protože oni tím nadávají, tak já to beru jako čest, protože já chci mír. Já nechci válku. Ale vysvětli mi ti lidé, kteří chtějí tu válku, jsou vůbec normální? Kdo chce, aby se lidi zabíjeli bez toho, aby se znali a něco proti sobě měli? Vždyť to není normální. Oni nechtějí válku. Oni chtějí jenom vyhladit Rusa. No to jedině válkou. Jo, ale to není člověk, to je Rus. Chápeš ten základ té ideologie? Rus není člověk. Jsme u toho. Untermensch a Übermensch. Jo? To, že na té úrovně s Rusem v jedné řadě pro Němce, Francouze, Angličany jsme i my. Ano. To jim jaksi nedochází. Nedochází, no. Rozumíš, na druhou stranu, ty naši debilové, jinak se to nedá říct, tady zakázali zpívat Aně Netrebko, která má mimo jiné rakouské občanství. Mm-hmm. Já jsem ji viděl včera na videu zpívat s nějakou jinou hvězdou někde. Měla ohromný úspěch, aplauzy, zpívá nádherně. Vysvětli mi, co můžou ty debilové mít proti ruské kultuře, když oni nesmějí dávat ani hry ruských autorů, carského Ruska. Protože všechno, co je s Ruskem spojené, tak je zlé, když to není normální. Já si ti zeptám možná blbě. Co víš o Tartárii? Vím o Tartárii, já o tom... Ty jo, co ví průměrný občan tohoto státu o Tartárii? Moc ne, jenom to, co se dočet občas na nějakým webu. A co se dočet na nějakým webu? No, že to je v podstatě utopická krajina, která neexistovala. Že to je nějaký vejmysl. A že to je, ano, utopická. Tak. A přitom to byla obrovská říše. Mm-hmm. Jo? Jsou o tom dlouhosáhlé zásady. Takže
pokud chceš, aby něco zmizelo z mysli lidí, aby si to vytlačili ze své myšlenky a dál nepokračovalo to po generacích, tak o tom nesmíš mluvit vůbec, ani v záporném stavu, prostě se o tom musí mlčet. Zkrátka, co, o čem se nemluví, jako by nebylo. Jako by nebylo, jako by neexistovalo. Ano. Jo? Jako když si vemeš dějiny, tak my víme, že dějiny kolem roku nula, Ježíš, tamhle, víme střední východ, jak to tam běhalo, víme o tom, že byla kolem Středozemního moře říše římská, ale kolik lidí ví, že vedle říše římské byla říše Ur? Tak já to vím. Ty to víš, ale říkám, kolik lidí to ví? A že za říší Ur byla obrovská slovanská říše. Ticho. Tam nebylo nic, tady tam jsou prostě lvy. Vím si, že oni ani nevědí, že se z keramické disky, speciálně pro to určené, když se to vypalovalo, napsal, takže se ze slovanským písmem, původním slovanským písmem, objevili na Sicílii. No samozřejmě. A to slovanské písmo, oni říkají, to byly bukvice, ale to bylo ještě před bukvicemi, tak to rozluštil, už je mrtvej ten pán. Já jsem četl od něj to pojednání. Tak kdo to ví? Ví to třeba, protože... já to vím od archeologa Jardy Bašty, protože jsem četl jeho knížky a jeho výzkumy. No. Jo, takže já vím, že Češi vůbec nepřišli od někud z Ukrajiny. To jsem tak se dočetl, že Češi mají původ v Ukrajině. Nějaký historik to tam psal, pseudohistorik. Přičemž Češi byli autochtonní národ. To znamená, že my jsme se tady vyvinuli z opolidí. Nebo ne z těch opolidí, ale z těch homo sapiens a neandertálců. A ty nevíš, že před neandertálcem byl velký úkr, který vykopal Černý moře? Ne. No vidíš, ale v ukrajinských školách se to učí. Jo. Ne, ale opravdu to... Ne, opravdu, to je otázka propagandy, no, která prostě proniká v podstatě už i do matematiky, no, jo, aby to náhodou prostě to... Takže to budeme muset... Co říkáš na ty herce? Hele, jsou herci, kteří se drží zpátky a nemluví o tom, jo? A pak jsou blbci, který, aby dostávali role, tak se prsej, jak jsou protiruský. Ale nedej bože, aby sem přišli Číňani třeba, jo? Protože začnou mluvit čínsky a budou si nechávat operovat oči, aby vypadal jako oni. Přesně tak. No samozřejmě, to je logika tohoto druhu lidí. Jo? Rozumím. Protože to jsou rodinný klany, nezapomeň. Jdeme dál. Zdravím, pane Kratochvíle. Pokutovat někoho za to, že chodí v maskáčích, vzor 95, je, řekl bych, postaveno na hlavu. Armáda přeci onošené maskáče rozprodává do různých frců, různým překupníkům s armádním vybavením. Z tohoto principu pak vyplývá to, že přeci nemohou postihovat toho, kdo si to koupí a používá. Marek Orr, Parkbeck, PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a EU euro nebrat. To je, Marek má pravdu. Ne, on uvažuje logicky. Ale v tomto státě, v tomto zřízení logika nefunguje. Máte všichni právo cokoliv prodat a koupit. Klidně si to kupte, ale nesmíte to používat. To je přesně to, jako v tom našem případě. My jsme tady hovořili v tom rádiu našem o 80 let, ty doby je to let staré historii, ani jediným slovem jsme nespochybnili, že se tam stala genocida. My jsme se bavili jenom o to, jestli tu genocidu spáchal jeden nebo druhý. Nebo druhý. A za to jsem byl odsouzen. Hm. Já, Pepík Skála a ano. Jirka Václav. Mariťo. Je to vůbec... Ale zde je zajímavý, Ivane. Zatímco ta bývalá novinářka Peterková, která byla odsouzena, tak už dávno po nás, ano, a dovolala se dávno po nás, tak už i nejvyšší soud ohlásil, že ten rozsudek potvrzuje. Jo. Ale my jsme se dozvěděli, že nejvyšší soud kvůli tomu našemu dovolání zasedal 24. ledna.
Dneska máme 20. března a my ještě nevíme výsledek. No. Proč? Když Peterková to dostala za 3 neděle? Mě se neptej. Ne, to je akademická otázka. Jo, protože já mám zablokovaný účet na firmě, která už dávno není moje. Hmm. Je to 4 roky. No. Přitom podle zákona o bankovnictví se smí zablokovat účet jen na nezbytně nutnou dobu. No. V řádu dní je tam napsáno, že já už ho mám zablokovaný nějaké 4,5 roku. Hmm. Já už ne, ta firma už je někoho jiného, ale furt jsou ty prachy zablokovaný. Přitom není ani rozhodnutí soudu nic. Nic, no. Jo? Je to rozhodnutí nějakého úředníka. Já když jsem se o tom bavil s Pepíkem Skálou, tak jako soukromně teda, tak jsme došli k tomu, že my už máme polovinu té podmínky za sebou. Mm-hmm. A to ono to utíká. Jo. A oni schválně čekají, až nám uplyne podmínka. A pak už to bude jedno. A pak řeknou, že to ztratí... Právě váhu. Váhu, protože už my nejsme jako v podmínce. Ano. Takže proto oni takhle čekají a já ti řeknu proč. Protože kdyby to potvrdili a my šli k ústavnímu soudu a ten konal tak rychle, jak by měl, a my šli do Štrasburku. A Štrasburg by uznal, že s nám byly porušeny všechna práva na... No, tak vás musí odškodnit. Odškodnit. Tak. No. Takže oni počkají a... A pak to bude... Pak to bude vyšumělý, jo. A nebo to, počkají, až umřem. No, se to anuluje. Protože jsme všichni starší, že jo? No, jistě. Hele, je tady právní stát? Není. Tak, co odpovíme tomu, já jsem to zakecal, já se omlouvám, tomu Marku Pardubek, když si to koupí a to... Jsem to odpověděl. Jo. Zákon je zákon. Jo. Když si koupit si to může, ale nesmí to nosit. To je... Očakov! Očakov, děkuji. Ano. Děkujeme, Petře. Ano, Očakov. Ano, zdravím i manželku. Takže Očakov, já jsem si nemohl vzpomenout. To je ta základna, o který jsem... Jo. No, takže, ty si to ale říkal, že nám to určitě někdo připomene, že jsme si nemohli vzpomenout. Takže Očakov. Ano. A tam mají Američani spoustu materiálu a techniky. Techniky. A Ukrajinci tam začali stahovat vlastní techniku, tak to tam Rusové vybombardovali a pak Ukrajinci tam přestali se k ním lepit, aby náhodou nedošlo k tomu, že se trefí do Američanů. Do Američanů. Tak jdeme dál, takže díky Petrovi ještě jednou za Očakov. Očakov. Jak to tam psal? Očakov, jo. Očakov, no. Jo, pohodě. Tak, dobrý večer. Dnes jsem se na internetu četl, že Velká Británie předvedla laserové dělo, hlavně k likvidaci dronů. Byla tam i videa. Jedna laserová palba vyjde asi na našich 300 korun. Určitě je to velmi perspektivní, protože vystřelit klasickou silu za několik tisíc na papírový dron je mrhání prostředky. Má Rusko proti tomu nějakou fintu nebo protiopatření? Víte o tom něco? Děkuji, Pepa z Ostravy. Co se týká laserové zbraní, tak to je všechno schováno za takovým tím oparem, kde všichni dělají, že o tom nikdo nic neví. Nicméně, když si vezmete požáry, které byly na Haiti, když si vezmete požáry, které byly v Kalifornii, Austrálii. Když si vezmete požáry, které byly v Austrálii, tak to... U nás v Děčíně. Tam to prý zapálil nějaký Němčov. No, i tam je to dost pravděpodobný, nicméně, protože tyhle ty požáry, které tady byly, tak byly ve velmi nepřístupných místech, takže aby někdo šlapal 6 hodin jenom kvůli tomu, aby škrtnul sirkou, pak to tam půl hodiny rozfoukával, aby to blaflo a pak zase utíkal a modlil se, aby stihnul před tím požárem utíct, je málo pravděpodobné, takže oni to používání těch laserových zbraní pravděpodobně už
je testováno, a nejenom ze země do vzduchu, což ukazovali Britové, ale i ze vzduchu dolů. A já jsem na jednom zahraničním webu četl zprávu o tom, že se Američani obávají, že Rusové mají kosmické zbraně nebývalých účinností a oni proti tomu, oni o nich nic nevědí, jo. A dokonce tam tou špionážní združící ty jejich objekty zjistili, že tam lítají, jo. Takže my o tomhle tom vůbec nic nevíme, co se tam děje v tom kosmu. Když si nakluz tuhle otázku, všichni máme představu o tom, že v kosmu lítají ty stanice různé a ty, že jsou napájené ze slunce. Mají obrovské ty plochy s baterkama, které je napájejí a to. Problém těch je, že dobře, když svítí sluníčko, tak oni dobíjejí baterky, když jsou na odvrácené, tak je to spočítané, takže nějaký průzkumný přístroje, vědecký aparatury a tohle, ty se dají takhle napájet. Ale laser takhle napájovat nemůžeš, protože laser má obrovskou spotřebu energetickou. Okamžitou. Tak, to je okamžitý, prostě to je vlastně takový výkřik, jo? Světelný. Záblesk. O obrovským výkonu. Ale Rusové mají burevěstník. A burevěstník je raketa s ne balistická, ale s tou dráhou letu. No, ale má jaderný pohon. To znamená, ona může lítat několikrát kolem země koule a jo. Ten jaderný pohon tuhle tu splochu dráhu letu. Je to strategická, je hypersonická a může lítat v podstatě několikrát kolem země koule, protože má jaderný pohon. To je v podstatě letadlo s jaderným pohonem. Jo. Takže když budeš mít kosmickou loď, když máš letadlo s jaderným pohonem, můžeš mít kosmickou loď s jaderným pohonem. A jaderný pohon je schopen ti udělat tenhle ten záblesk. I na odvrácené straně, teda když tam nesvítí sluníčko. Tak. A navíc, Ivane, četl jsem o nějaké ruské raketě Avantgard, která prej dosahuje 37 Mach rychlosti. Čísla po mně nechtěj, nicméně ano, to je ta druhá z těch takzvaných papírových vymyšlených jenom jak bym to říkají, multiky, jo? Že jsou to kreslené pohádky. Protože to je Putinova kreslená pohádka, jenom že tato Putinova kreslená pohádka už je v výzbroji. Aha, no já jsem čet Avantgard se tomu říká. Ano, Avantgard se tomu říká. Dokonce i ruský Avantgard. No a bylo to 37 Mach, to je asi 39 000 km za hodinu. To se nedá zaměřit ani a se střelit. Tam co když, že to z Ruska doletí do Ameriky za 13 minut? Tam jde o to, že žádný ze současných prostředků protivzdušné a kosmické obrany není schopen v takovéhle časové tísni zareagovat. Aha. Jo? Ale kdyby tam k něčemu došlo, tak je to konec planety, co si budeme povídat. No, to je. Takže, Pepo z Ostravy, takhle jsme si o tom popovídali. Vážení pánové, můžete mi vysvětlit, proč zase třetina národa nepůjde v této napjaté situaci k volbám? Díky, Michal 62. Pane Michale, vysvětlení je jednoduché. Protože jsme debilové. Jenom debil si pod sebou řeže větev. Hele, jenom debil tleská svýmu vrahovi, který nás chce zničit. Asi tak to vidím já. Já nebudu na ně tak přísnej. Vemte si, kolik lidí sleduje alternativní zdroje informací a kolik je nesleduje. Ty, kteří je nesledují, co vidějí? Vidějí to, jak se peče, vidějí to, jak se vaří,
vidějí to, že někde tamhle, někde na Havajských ostrovech se 20 nebo kolik jich tam je těch bláznů, tam soutěží v různých opičích hrách. A největší událost, kterou jim řeknou, je to, že na den okupace českých zemí si odjede Pavel do Německa, aby podepsal nějaký papír. To se skálo. No. Ale to, co nás opravdu se týká, to, co opravdu může změnit náš život, tak se tam nedovíte, až na některé výjimky. Musím říct, že, a to vypadlo dokonce ze Zdechovského, asi omylem, protože najednou zjistili v Evropské unii, že elektromobilita je kravina. A teď už pomalinku couvají z toho, a že to teda nebude tak jasný, jak to je, a že když už teda ten elektromobil je a na normální auto je tam jedna daň vedle druhý, takže jim budou zdaňovat kilometry, které ujedou. A protože elektromobil je nabitý elektronikou a přes internet je svázaný, ať chcete nebo nechcete, s příslušnými servery, tak elektromobil je fantastická věc, že budete rovnou, když si zapnete ho do zásuvky, jakože musíte, když chcete jezdit, tak vám naskáče na účtu za elektřinu hned i poplatky za to, že jste ujeli 80 km, protože tam budou poplatky za kilometr, a hned vám strhnou za překročení jízdy pokuty. Ne, je to zoufalý, no. Takže, ale tady o tom, víte, 40% lidí, kromě po roku 90, kdy v 90. roce tam byla volební účast asi 87%, to byla ta euforie, tak se rok od roku snižovala počet účastí, a třeba největší účast byla ve volbách druhého volebního období prezidenta Zemana 66,6%, a to znamená, že minimálně 35% lidí nechodí volit. Mm-hmm. Jo, ale potom nadávají, když jim zdražují všechno. Jo? A nebo volí, a to musíme říkat pořád, nebo volí, Ivane, strany, které mnohdy vznikly proto, aby té skutečné opozici sebrali hlasy. Jo? A pak může vládnout pětikolka. Jo? A když se vemeš současné ruské volby, tak když skončili, tak Vladimír Putin měl, kolik si to říkal, 87 a 2. No a tři další kandidáti tam měli něco kolem 3%. A jakmile byly jasné volby, jak dopadly, tak si tyhle ty tři kandidáty Putin pozval k sobě do kanceláře, aby tam projednali společný postup a uzavřeli v podstatě. Na závěr vydali teda jako komuniké, že oni budou v rámci Dumy, to znamená parlamentu, že budou prosazovat rozvoj Ruska jako takového, aby bylo Rusko velké, aby se vrátilo na to místo, kam má, že to je v podstatě strategický směr, který měli všichni čtyři, a že se odlišovali jenom v některých detailech. Načež poté Putin vyšel na Rudé náměstí, kde probíhala oslava 10 let návratu Krymu do rodné náruče, jak tomu říkají Rusové, a vzal je sebou. A nechal je tam vystoupit. Takže všichni pronesli zdravici. To byl obrovský tah, který vlastně Rusku ukázal, že i když ve volbách šli proti sobě, tak vlastně jde všem o Rusko a že táhnou za jeden provoz. To byl nádherný tah. Tak teď tady máme telefon, takže my si vezmeme sluchátka. Doufám, že to bude krátké, protože už je hodně hodin. Že to bude opravdu dotaz. Tak dobrý večer, Pepo. Teď říkal Ivan Kratochvíl, dotaz. Krátký dotaz, protože máme hodně hodin. Ano, máme hodně hodin. Zdravím, vážený pane Kapale, zdravím Ivánka, našeho podplukovníka, a chci se právě zeptat na jednu jednoduchou otázku. Já to vždycky pokládám všem, koho potkám. Proč nenávidíte Rusy?
oni řeknou, no nás okupovali v 68. roce, ale to, že nás tady vraždili za protektorátu v roce 38, to už nikoho nezajímá. A 68. rok nás převážně okupovala ukrajinská 6. armáda, nebo nevím, nějaká ukrajinská. Já, dobře, Pepo. Takže... Dobrý. Jo, úplně mám nervy na dnešní. Díky, ahoj, nervy. Ahoj, díky. A, naschle, dobrou noc. Tehdy to nebyla ukrajinská armáda, tehdy to byla armáda Sovětského svazu, bez rozlišení, protože tady byli Mongolové, byli tady Tataři. Já jsem se tady bavil s těmi ruskými vojáky, kteří byli z Kazachstánu, jo, takže to nebyla jenom ukrajinská armáda. Dá se to brát z různého hlediska. Abychom byli objektivní. Můžeme to brát i z toho hlediska, že o tom rozhodoval UV KSSS, který byl z 90% složený Ukrajincům, jo, takže to, že to byla ukrajinská, to a já nevím, co všechno. Nicméně nechme tohleto historikum, protože je třeba brát všechny věci, které tehdy do toho vstupovaly, a jednoznačně ten převrat, který se tady připravoval, i když byl předkládán lidem jako zlepšení podmínek, které tady to měly se napravovat nějaké chyby, tak řekněme si to otevřeně, Havel, když přišel, tak taky říkal, že žádný kapitalismus nebude, že on chce jenom napravit chyby a kam jsme se dostali. Takže buďme objektivní, byl to první pokus o barevnou revoluci, který nevyšel. Jestli to bylo možno řešit policejním způsobem a ne vojenským, to je otázka, která je dneska silně akademická. Byla jiná doba. Tak. Jinak velice krátce. Já jsem se dostal až po 90. roce k materiálu z 68. roku. Já jsem v 68. roce 21. srpna a 22. byl u rozhlasu. Nenáviděl jsem to. Všechno, co bylo s Ruskem, jsem nenáviděl za okupaci. Pak jsem dostal ty dokumenty a máš naprostou pravdu. Tam totiž se jednalo o tom, že se tady připraví to, co následovalo po 90. roce. Zahraniční investice, přebírání zahraničními firmami české podniky, aby se zvedly, zavedení burzy, přijetí Mezinárodního měnového fondu. To znamená likvidace našeho hospodářství. To znamená to, co se jak zlikvidovali po 90. roce, to bylo připraveno v 68. roce. Ano. Já jsem si až po 90. roce uvědomil, jaký já jsem byl blbec, když jsem ty Rusy nenáviděl, za to, že nás sem vtrhli, a já jsem si uvědomil, že oni nám de facto připravili 20 let klidného života. Ano. Bezproblémového. Jo? A právě ta nenávist, která je s tím spojená, to je ten důvod, proč se to furt omílá dokola. Přesně tak, přesně tak. Dobrý večer. Moc vás zdravím. Chtěla jsem se zeptat pana Kratochvíla, jaký má názor na to, že se Americe daří likvidace Evropy. Nejdřív Zelenský zatáhl Ukrajinu do války a zničil ji. Teď Macron s našima mopslíkama podle americké režie nahradil Zelenského a táhnou do Evropu do války, aby ji zničili. Zdraví Dorka. No, já jsem o tom mluvil už na začátku, že je to proto, protože Evropa s Ruskem dohromady, nedej bože ještě s Čínou, převáží vliv Spojených států jako takových, a byl by to, on to je konec dominance Spojených států ve světě, ale oni ten konec se snaží maximálně oddálit a snaží se zachovat si maximálně to, co mají pod svojí politickým vlivem a ekonomickým vlivem, aby měli. A aby se udrželi ten východoasijský region, který je pro ně zásadní a důležitý, tam odsaď v podstatě je většina zahraničního obchodu nebo mezinárodního obchodu, tak musí obětovat Evropu. Ano. A Evropu použijou jako kladivo na likvidaci Ruska. Další dotaz. Zdravím a dík za bezvadný večer s vojenským objasněním operací války na Ukrajině. Medvěděv říkal o Francouzích. Vrátí se v rakvích. Nápad Francie poslat vojáky na Ukrajinu, píše Karla. Jo.
Tak. Chce to zopakovat po Napoleonovi. Takže to byl poslední dotaz, který jsme tady měli, protože pak už tady byly dotazy, které se tady nezobrazují, to jsou ty, co nechci. Ne, to jsou zablokovaní lidé, kteří tady uráželi a byli zprostí, tak jsem je zablokoval. A oni furt píšou někteří a já to tady ani nevidím. No tak pokud jsou za to placený, tak se nediv. No, no, jsou za to možná někdy placený, no. Takže poslední otázka před koncem ode mě je na tebe, Ivane. Já jsem slyšel dva názory odborníků. Jeden názor, že ta válka bude trvat velmi dlouho, protože to se vyplácí americkému vojenskému komplexu. A druhý názor, pokud nebude chtít Evropa zatáhnout sama sebe do války s Ruskou federací, tak Ukrajině dojdou lidi. Jak to vidíš ty? Ukrajinská fronta, pokud tam nevkročí Evropa, tak se brzy zhroutí. A v okamžiku, kdy se zhroutí, tak je velmi pravděpodobné, že ta fronta začne postupovat směrem na západ. Protože Evropa se toho bojí a Francie je jaderná velmoc a mohla by ve svém strachu ztratit rozum a pokusit se použít tyto zbraně, tak ten postup je pokud možno co nejpomalejší. Má to tu výhodu, že to vyčerpává ekonomicky Ukrajinu, ale vyčerpává to ekonomicky i Evropu jako takovou. V podstatě v Evropě to, co bylo a co je dneska v muničních skladech a ve skladech výzbroje, tak je to zásadní rozdíl. Takže co mohlo být, tak už v podstatě je spáleno. A navíc tímhletím pomalým postupem se vytvářejí podmínky pro to, aby tak jako v Oděse se objevili partizáni a už dali o sobě vědět, tak aby se tohleto podpolí mohlo začít aktivizovat i jinde, co se týká Ukrajiny. A ono se to mele i v Evropě, koukněme se na polské zemědělce, kteří momentálně z vojenského hlediska dělají obrovskou práci proti NATO, protože tím, že zablokují celý Polsko, tak v podstatě znehybní ten posun vojsk na východ. Takže žádný rozumný generál v daném okamžiku nezaútočí, když nemá klid za sebou v zázemí, protože mu nedojde střelivo, nedojdou mu náhradní díly, nedojdou mu vojáci, prostě mu tam nic nebude fungovat, takže to nejde. Jo? Takže celé to cvičení opravdu, pokud mělo být začátkem ostré války, jako což je v současných podmínkách jediný způsob, jak utajit zahájení toho konfliktu, je to, že to schováš do cvičení, protože ten posun těch vojsk se prostě schovat nedá, tak z tohoto hlediska to vypadá asi takhle. Takže pro Rusko je výhodné, když už tam mají rozmlácený ten levej břeh po té válce, se moc daleko nehejbat a nerozmlacovat do další města, protože jsou to jejich města a oni vědí, že je budou obnovovat. Tak jako postavili znova Mariupol. No? Mariupol je dneska nejkrásnější město v celém Rusku, protože je postavený úplně nově. Tak, no. Závěrečné slovo, Ivane? Závěrečné slovo. Máme tady jaro, máme před Velikonocema a Velikonoce jsou jedním ze dvou svátků, křesťanských svátků, které aktivně lidi slaví a tenhle ten svátek jara, ty Velikonoce, jsou o vzkříšení. O tom, že dobro zvítězí nad zlem, že to, co je krásné, dobré a poznášející, takže to přežije a to špatné odpadne jako ta schnilá slupka. A já přeju každému, aby se zrodil sám ze sebe jako Fénix v tom dobrém slova smyslu,
A jako takový se rozhájel kolem sebe, pozvedl svoji rodinu, pánové, obejměte své krásné ženy, které pro vás dělají první a poslední, přestože vy to nevidíte, a nezapomeňte na to, že jste se narodili v nádherné zemi a naším úkolem je tuto zemi chránit, budovat, starat se o ní, aby zkvétala a jako takovou nádhernou oázu uprostřed Evropy, abychom ji mohli předat svým potomkům. Takže děkuju za krásná slova. Já jenom upozorním, že zítra od 19. hodiny máme téma, budou tady biskupové Timotej a Metoděj, budeme se bavit o devátém, ne, no taky se zmíníme Velikonoce, ale o devátém božím přikázání, a to zní, nepožádáš manželky blížního svého. Tak a teď si dáme na závěr, než předám vysílání, loučíme se s vámi zatím s Ivanem Kratochýlem, tak dám písničku o tom, jak mnohdy ty bitvy vypadají a vypadaly, když byla válka proti Angličanům za nezávislost ve Spojených státech, když bojovali američtí, tedy farmáři v armádě americké proti Angličanům, tak už tam po té písničce je vidět ta nesmyslnost. Takže ode mě je to všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc. Dobrou noc.